OK, já vás vítám u dalšího videa. Dneska vás vítám Cars Dealership. Tak. Tuhle hru budu hrát a budu si to povídat. Budu hrát tuhle hru a normálně s váma povídat jako vždycky. Já to mi strašně vadí, nebo si někdo koupil nějaký nástavec. Tak. Takže rozhodně tohle videa rozhodně budu rád, nebo moment, jsem to zkazal. Takže tahle hra, nebo tahle minihra je moje druhá nejoblíbenější. A ten Cars Dealership. Jak můžete si povšimnout, mám tu pár vozidel. Jo, asi to nevidíte kvůli tomu blesku. Aha. Kvůli tomu jasu. Tak, tady má Mustanga, Chevrolet, Ferrari, McLaren, Lamborghini, další Formuly, Elektro, nevím, co to je, další Lamborghini, Konik, Fiat Multipla, Lotus SpongeBoba, Dirtbike, Crosska, Jeep, Ford, tohle myslím, že bude policejní Ford, taková malá napodobenina Chopru, Nissan, RTR, no ten Nissan, ty slavný z filmů, taky tady další Jeep, Toyota, další Mustang, nevím, co to je, asi taky nějaká slavná automobilka, Velikonoce, nějaký event, a tohle je Need for Speed, to moc rychle a zběsile. Pak tu mám Mercedes, tohle bude asi Alfa Romeo, Ford, Dodge Challenger, Mazda, BMW, další Mustang, Toyota, tohle bude Dodge, to bude spíš Corvette, tohle Lexus, další McLaren, Porsche, další BMW, další Ferrari, tohle nevím, co bude, asi tohle nevím, co bude za auta, to nevím. Já si nevidíte úplně celý auto, tak. Rozhodně budu rád, když oceníte můj snahu natáčet. Snažím se jak. Já se reálně pokouším natáčet ty hry jako takhle, i když mi to nejde přes ten mobil. Aspoň snažím. Doufám, že mou snahu oceníte. Každopádně. Já tady mám pár men, spíše jsem byl škola. A tak jsem natáčel ty dvě videa včera, tak jak jsem tam mluvil o tom, že mám rád Furry komunitu a takhle, tak jsem potkal Denise a Matěj z 9B. Moment, já se pořádně podívám, tady mám papír, já jsem si vypsal pár jmen. Jo, 9B. A no a mám tu pár jmen, nebo takových pár lidí z 9B, kteří chtěli, abych já jim pozdravil, takže to mám Tobiáše, Agi, Matěje, Denise a Martina. Takže to já si zdravím. Rozhodně bych chtěl pozdravit i z Cčka, z 8C. No, z 8C taky, takže ne z 8C, z 8B. A to je Dominik, Matěj, Kuba, Erik a z 8C toho Kaláta Jakuba. Jo,
Rozhodně bych chtěl pozdravit i z mý třídy, z 8A, bych chtěl pozdravit pár kluků, takže Martina Peltana, Filipa Lička, Matěj Pahlíka, Helmiho, Tomáše Laštovičku, zdravím taky do videa, Helgot, už mám takovou malou skupinu, nebo spíš takovou skupinu lidí, kteří se tady pozdravují do videa, sledujeme videa a já jsem za to rád. Ale jo, je to pro mě dobrý, že Večko, takhle jsem si našel ještě dobrý kamarády, jakože takhle když jsem natočil nějaký video, tak jsem si našel pár kamarádů, no. Že jsem si takhle udělal pár dalších kamarádů. Ne až úplně, ale tak. Posrát, to mám tohle. Ale víš co, dostaneš tohle. A ty chceš víc? A dostaneš víc. A máš tohle. Tak. A máš. To se budeme předbíhat fajn. A máš BMWčko, další. Kámo, je úplně na to samý. Šmaja, co jsem... Sorry lidi, teď jsem se zašil do docela pěknýho obchodu. A jsem SpongeBob. Loď. SpongeBob loď dostaneš. A? Ale jsem nějaká auta. Nice. Počkej, to znamená, že já jsem přišel od ty. Počkej, to fakt vypadá, že jsem asi ztratil ty auta. Ne. Jo, ten tady funguje jinak. Co já jsem udělal? BMWčka? Aha, tak fakt on dostal ty BMWčka. Jo, tak to funguje trochu jinak. A to je Ferrari? To je Ferrari? Starý. Tak se projedu. Kurva, vypadl mi mobil. Kurva, to je hlasitý. Hell yes. Jako nevypadá úplně staré, ale je to dobrý. Mám takovýhle dobrý auto. Ale máme stovku. Tady hlavně splnit ještě 2 questy. Jo. S tím autem si dáme 2 závody, 2 kola. Tak. Jak jsem říkal ve svých 2 videích, včera, co jsem natočil, tak jsem říkal o té foodie komunitě. Jo. A přišel jsem do školy a řekli mi tam ty mý kamarádi, že prostě hej, žádný hejt, že prostě máš rád foodie komunitu, ale chtěl bych se zeptat, jestli bychom postavili videu. Já jsem řekl, že OK, pozdravím. Když bych chtěl pozdravit pár
žáků, nebo spíše lidí ze 9. C. Jenom bych si je nepoštval proti sobě. Takže. Teď pojedu na závod. Ale chtěl bych se na vás na něco zeptat. Jaký byl váš nejšílenější dárek, co jste dostali k Vánocům? Jako nějakou bláznivou věc, prostě napište mi to do komentů. Nebo prostě na Instagram. Mi napište mi na Instagram, nebo mi napište do komentářů. Co jste dostali ta nejlepší věc a tu nejhorší věc, co jste dostali k Vánocům. Zkuste si vzpomenout, co jste dostali a on pak uvidíme, kdo dostal tu nejodpornější a tu nejlepší věc. Já mám asi jednu z těch lepších věcí a ta věc je, že mám dovolenou v Egyptě. Jo, ten rok jsem dostal na Vánoce Egypt dovolenou. Jenomže já mám rodiče rozdělený, já mám mámu a tátu rozdělený. Takže jak já mluvím, tak se trochu nevěnuju řízení. Já mám mámu a tátu rozdělený, takže mám 2 Vánoce. Takže jo. Takže pokud to víte, tak ježišmarja, Tak a to jsem se lek. Tak. Já jsem se teďka lek, já jsem se omlouvám, že jsem musel potichu, ale budu státa. Takže. Jsem splnil 2 questy, výborně. A že bych měl jít splnit další questy. No, ten poslední quest. Takže. Jedeme. Rozhodně teď asi budu dělat ten druhý quest v off-screenu a ten druhý quest, nebo ten poslední quest, to dělám asi za kameru, mimo natáčení, protože by to trvalo strašně dlouho, protože nejvíc, co mě bude, co vás asi bude nudit, je, že no, trochu vás bude nudit, že budu si vybírat ty vozidla a je budu jezdit pomalu, takže nebude to taková jízda jako teďka. Mám prostě tuhle luxusní káru. Plus ještě další Ferrari. Takže další pěkná kára. Rozhodně bych chtěl říct, že pomaličku se blížíme k 20 odběratelům. Ale
jako blížíme se k těm 20 odběratelům. Já jsem říkal, že pokud dosáhnu 20 až 30, že natočím ask video. Že budete moct pokládat nějaké otázky. Já jsem chtěl udělat stream, ale video, nebo ne video, abych mohl udělat live stream, tak bych musel dosáhnout 50 odběratelů. Takže budu muset snažit a vy se taky budete muset snažit, abych já dosáhnu 50 odběratelů, abych pak mohl natočit v klidu, v pohodě, ten live stream. A pokud by to vyšlo, tak bych na tom live streamu natočil ask. Sakra, tak. A tady jsou nějaký lidi, kteří chtějí závodit. Tak proč ne? To je jak extrémně rychlý a tohle. Aha, to je vůbec extrém. Až prdel, ne. Jsem chtěl teď závodit. Ale on teď závodí. A pro super. No nic. Pro tohle video by bylo asi všechno. Já teď asi za chvilku budu dělat teď kles. Nebo ne, ještě to nebude všechno pro tohle video. Já totiž chci ještě natočit, chci ještě pro vás natočit, jak vyhraju tenhle závod. Takže budu se muset snažit vyhrát závod. Tak. Máme tu 3 na 3, 3 závodníci. Zatím jdu. Kůlňa. OK, tak budu druhý. Tak jsme dojeli třetí, teda druhý, ale to není až tak špatný. Ale co pro tohle video bylo? Pro tohle video bylo všechno. Já se s vámi loučím a mějte se krásně. Ahoj.